Dobrý den, zdraví vás farmačka Martin. Nalezáme se v místě bývalého Penny Marketu. Aktuálně je tu hypermarket Mova. A dnes je tu prezentace objektu, který má nahradit stávající objekt co do modernosti, co do vybavenosti. A před rokem v červnu jsme zde byli také s kamerkou podívat se na kontaktní akci, kdy se pokoušel investor zjistit, co by se lidé z okolí přáli či nepřáli. Zapsal to na velké tabule a my se s dovolením půjdeme podívat dovnitř na model toho domu, co pánové architekti vymysleli, a poptáme se i personál, který asistuje odborně u této výstavky tohoto modelu, na jejich názory na pro a proti a co je vedlo k tomu, že budoucí projekt bytového domu Uraka má konkrétní podobu. A před objektem se nalézá i petiční stánek HP 13, kde máme petici proti tomuto záměru výstavby, pakliže někdo by byl nespokojen s tím, co zde uvnitř uvidí. To jenom tak pro jistotu. A teďka jdeme dovnitř. Je to řešený tak, že vlastně ta spodní část je zhruba v té výšce a v tom půdorysu té stávajícího bytu Uraka. A nový má být celý je to nový, ale ta nástavba bytová je ta novinka, ta změna. Už se nalezáme u modelu tohoto bytového domu Uraka a se mnou je tady pan Pinc a my se potom poptáme společně na detaily tohoto objektu, co ho vedlo nebo je vedlo k tomu, že má takovýto tvar, střechu, proč je vymístěný v podstatě na severní část a jak to bude s parkováním, co bude v parteru a další takové věci. My jsme tady byli před rokem na jaře a ptali jsme se obyvatel tady v okolí, co si o plánovaný výstavbě, plánovaným záměru vlastně kompletní přestavby objektu Uraka myslí. Dneska jsme tady rok poté a představujeme obyvatelům, co z toho vlastně jakoby vzešlo, prací architektů a developera během toho jednoho roku. Model je dobrý způsob reprezentace, protože umožňuje se na to podívat z různých stran. A co tedy vidíte, je dům, který se stává ze základní desky, vlastně, která kopíruje půdorys a stávající objem objektu Uraka. Tady to má 3 patra a k tomu přibývá objekt věže, která má celkově 8 patr. Dohromady, když to sečtete, tak máte 8 patr věže a 3 patra tý základní desky, 11 patr. Pro srovnání objekt Steinerova 10 má patr 12. Já jsem si všiml, že nejen ta věž nebo ten dům teď zde vyroste, ale jsou kolem toho ještě další prostory. Ta zelená znamená co? Jakoby zelenou střechu, respektive je to pouze taková ukázka, jakože tam nebude další patro. Zelená, ano, naznačuje zelenou střechu z důvodu vlastně hospodaření s dešťovou vodou a její konkrétní podoba není navržená. Jo? My ukazujeme vlastně ideovou rovinu, ale do architektonického detailu jsme ještě nevstoupili, neboť to se vlastně čeká na zpřesnění na základě projednání na městské části Praha 11 v průběhu komise. Myslím, že plánovaná komise je na červen projednání. Na červen. Čili na červené komisi pro strategické územní plánování Prahy 11 by měl tento projekt být představen v rámci vlastně prezentace. Bude tam asi i tento model vidět a budou se moci vlastně občané připojit distančně, aby se mohli účastnit buď to streamu, anebo vlastně i do diskuze. My jsme tady v průběhu toho loňského roku vlastně zjišťovali, jak fungují i pěší vazby oblasti. Bylo nám zdůrazněno, že je důležitý zachovat ten severojižní ano, směr pěšího pohybu. Jo. Takže dům je navržený tak, že tenhle pohyb nadále umožňuje. Vy vlastně, pokud bychom přistupovali tady od Lidlu, tak můžeme vstoupit do domu do té pasáže. Dostaneme se do centrálního prostoru, říkáme tomu zatím atrium, a v něm se
cesty rozvojují a může a jedna vlastně vyústí tady na nároží do ulice Hlavatého. To byste mohl zabrat tady tím detailem. Jasně. Vlastně to. Ano. A druhá ta větev je vlastně bezbariérová a jde směrem do ulice Křtínská. No, takže principiálně průchod po realizaci teda domu je průchod tímto směrem zachován. Bylo nám tady zdůrazňováno během tohohle představení, že je zde vlastně poměrně vysoký provoz dětí, který chodí do školky to tímhle tím směrem. Ano, školy Kmlíčovou ze spoda, ano, z jihu. No, takže i to vlastně reflektuje nějaký budoucí teda stav tohohle toho objektu. Popište mi prosím vás, vidím tam nějaká přízemní patra, v jednom se vlastně momentálně nalézáme, vidíte. Tento obchod třeba zde bude zachován, nebo další prostory budou patřit čemu případně, jestli se to celé vlastně pokryje tímto shopem, nebo je tam ještě něco dalšího? Ten objekt je navržený jako bytový dům a jako doplňková funkce je tam několik nebytových prostor k pronájmu. Investor zvažuje kolem 5 až 10 nebytových jednotek, které jsou umístěny vlastně po ose toho pěšího průchodu v prostoru toho atria a té pasáže. Možná bych připomněl, že se, vlastně, že se nejedná o návrh, který tohle má zpracovaný do takového detailu. Je to možnost nějakým způsobem jako dopracovat. Jestli jste se ptal na to, že má být nějaký přístup tady z Hlavatého, nějaký nebytový prostor z Hlavatého. Ano, jestli vlastně ta východní strana, jestli vlastně celé to patří úplně k tomu objektu, ten bude asi obytný, předpokládám. Aha. A jestli ty služby vlastně v tom přízemku budou zachovány, v tom parteru, jako momentálně třeba tento obchod, tato mova. Jste jihovýchodní strany, to je ten jako centrální vchod do toho objektu celého, tam bude přístup do toho bytového skrz tedy, ten přízemní parter, a nebo někudy úplně nudy, že to bude jako odděleno, jakoby funkčně. Ten objekt celý je vlastně zpřístupněn dvěmi hlavními vchody, ať je to ten z ulice Steinerova, anebo ten, o kterém mluvíte vy, z ulice Hlavatého. Celý ten objekt je obsluhován vlastně z toho centrálního prostoru atria. Je tady navržen takový pavlačový systém, vlastně ty jednotky jsou přístupné z pochozí pavlače. Na té střeše připadá mi taková rovná hladka, je tam čistě střecha nebo tam bude něco dalšího? Neříkám vyhlídka zrovna, ale jestli nějaký takové místo třeba pro místní obyvatele nebo heliport, já nevím. Jo. Třeba jako na Lidochlebáku měl být heliport, na Mrakodrapu, naštěstí teda z toho sešlo asi po 8 letech, takže jestli tady bude něco. Konkrétně přístupnost těch střech, ať tý spodní, anebo tý horní, je otázka nějakého dalšího zpřesnění. My jsme se na to tady doptávali lidí, jak to vlastně vidí oni. A bylo nám spíš naznačováno, ať střecha přístupná není. Jo, z důvodu nějakého zvýšeného provozu, úbytku soukromí a tak. Takže si myslím, že to nakonec spíš dopadne tak, že střecha bude zavřená. Na severní části tohoto objektu byl jakýsi parovod, nějaký přísun energie nebo teplárna, jestli to je, nevím teďka, tamhle, jestli to půjde pryč, nebo se slouží vlastně i vedlejším domu. Zdá se mi, že to vede spíš do tohoto objektu, tak jestli to je něco, co tady zůstane k tomu. To je něco. Technický detail, který vám nejsem schopný zodpovědět, ale to týká se to té lásky. Stávající jako úprava nepočítá se zachováním toho láskového systému z původního vlastně sídliště. To znamená tady přes ulici Steinerova ani ta lávka, která vede tadyhle. Povězte mě a divákům určitě ještě, jak to bude s parkováním. Jste to možná už zmiňoval, čili lidé, kteří budou do toho objektu chtít přijít, třeba nakoupit, tak parkování budou mít možnost využít tady někde v rámci tohoto místa, nebo musí využít okolních ulic? Rovněž nejsme v úrovni, že bychom tohle měli zpracovaný. Návštěvnická parkovací stání pro ty služby plánované bych předpokládal, že budou v ulici. Nicméně dům sám o sobě svý parkovací stání řeší pomocí podzemního parkování, který je tam navržený ve dvou úrovních o celkové kapacitě 101 parkovacích míst. Mm-hmm. Sám dům, jenom tak pro doplnění, sám dům počítá v tuto chvíli s
58 bytovými jednotkami. Mm-hmm. Jejich velikosti budou jaké, prosím pěkně? Těch bytových jednotek? Mm-hmm. Myslím, máte nějakou představu už teďka? Je to spíš jako heterogenní skladba. Mm-hmm. Určitě se tam budou vyskytovat menší bytové jednotky v tom spodku, ale o skladbě bytových jednotek v té věži nejsem. Jasně. Nevím, jak to přesně bude. Jestli tušíte už byty spíš jako na pronájem, anebo spíš byty jako i na prodej. Cenu asi nebudeme asi typovat, víme zhruba, jak to dneska bývá. Každopádně ta informace klíčová by asi mnohé zajímá. No, to bych vás asi spíš vyzval k účasti na té komisi, protože je to detail, který nedisponuji. Když si vzpomenete ještě na ty tabule těch přání, tam jsou za vámi dokonce vidět. Na té tabuli, jo, můžeme takhle. Takhle z patra byste mohli mi třeba říct, v čem jste tady místním v rámci jejich přání vyhověli, jestli tam je něco, co vás třeba zaujalo, jestli tam něco zakomponováno, byť teda v okolí nebo třeba uvnitř toho objektu. Tak možná nebudu komentovat tyhle ty podněty, které jsou tady dnes, protože ty reflektují vlastně připomínky obyvatel k tomu návrhu, který dneska viděli. Mm-hmm. Možná zajímavější je to, jak se propsalo to, co nám řekli před rokem do návrhu, který tady dneska prezentujeme. Tam by se dalo zohlednit, jak jsem říkal, o tom průchodu severojižním směrem. Rovněž padaly připomínky na zachování výhledu, stávajícího výhledu z přilehlých domů. Jo? Možná dost zásadně z pozice domů v ulici Steinerova, který k výstavbě přilíhá. Umisťuje vlastně objem té věže do severovýchodní části s argumentací, že ten výhled, kterým disponují lidé v bytovém domě Steinerova 10, se v zásadě dělí na dva segmenty. Jeden je výhled do volné krajiny směrem vlastně, kde končí město, jeho východním směrem. A druhý výhled, vlastně jakoby rádius toho výhledu směřuje víceméně do sídliště stávajícího. Z týhle tý úvahy vyplynulo, že pro obyvatele je cennější ten výhled tím jižním směrem. Proto je umístěna věž tady, rovněž proto je seříznutá, pokud to bude vidět to na tom ano, ano. Aby se co nejméně zmenšil ten rádius toho výhledu. Další věc, ještě na kterou se lze upozornit, je posunutí věže. Vidíte určitě předsazení nad ulici Hlavatého, nad chodník ulici Hlavatého. To, což je rovněž daný tím, aby se zmaximalizoval odstup od baráku, od budovy Steinerova. Ptal jste se na to, co dál jakoby ten návrh reflektuje. Jo? Tak tam padal velká obava ze sníženého pocitu soukromí. Mm-hmm. Na to rovněž se návrh odpovídá tím, že umisťuje do, to je západní fasáda té věže, vlastně tam nejsou okna do bytů, ale jedná se o schodiště. Takže stávající obyvatele tady nekoukají lidem do ložnice nebo do kuchyní, ale do chodby. Kdybyste typoval, že by mohla začít výstavba, kdyby byla všechna povolení? Tohle je v Praze obecně velmi složitý zodpovědět. My v podstatě tím červnovým projednáním na komisi městské části Praha 11 chceme započít proces územního rozhodnutí nebo územního řízení. Nepředpokládáme dřív než za 2 roky nějaký úspěšný stanovisko a na to navázaný vlastně stavební povolení. Nechci si jako troufat něco takového odhadovat. A trochu byste si predikovat třeba, co by na tomto modelu mohlo třeba lidem ještě vadit, neboť určitě asi se nějaký odpor tady možná zvedne, nějaké připomínky rozhodně. Co si myslíte, že by tak mohl lidem vadit třeba na tom? Asi z okolí nejbližšího si myslím, že... Určitě jsme zaznamenali negativní reakci obyvatel v ulici Štěpová, kterým vadí vlastně změna stávajícího stavu v tom smyslu, že místo toho výhledu
No zkrátka jim tam přibývá věc. Naše argumentace je taková, že jejich dům je primárně orientovaný na ty severojižní bázy, jo. Ty okna, které směřují západním směrem, jsou primárně z kuchyní. Věříme tudíž, že ten zásah nebude tak jako zásadní. To teda nějakým způsobem reflektujeme tady i vlastně, kdybyste se pak podívali na ty podněty. Tohle to jsou nový, jo. Aha, výborně. To je jakoby reflexe toho návrhu. Určitě zaznamenáváme jakoby negativní jako přijetí obyvatel domů ve Steinerově ulici, který to mají, který bydlí tady v té, a teď konzumoval světový strany. Jasně. Co to je? Sever. Sever. Tak na té severní straně přikloněný k ulici Steinerova, tak pro ně i ten ústupek v podobě vlastně umístění věže a seříznutí jaksi není dostatečný. Na druhou stranu valná většina obyvatel, kteří nám k nám mluvili a kteří mají byty tady v té části mají, tak by se jejich jako reakce dala vlastně vyjádřit formulací překvapivě přípustné, jo, nebo vlastně, že to není tak strašný, jak očekávali. Uvidíme, co jejich reakce přinesou samozřejmě, uvidíme, co přinesli projednání na komisi a i v dalších poradních orgánech předpokládám, že záměr půjde i do výboru pro územní rozvoj, nevíme ještě asi kdy zřejmě. Neumím soudit, ale napřed komise. No a tady jsme teda u té sbírky podnětů, které padají jako reflexe toho představení návrhu. No. My to máme rozdělený do třech skupin podle vlastně povahy toho návrhu, jakou má povahu. Nejvíc zastoupený jsou návrhy teda, nebo podněty, které říkají, co je na návrhu z vašeho pohledu problematické. Tam by se dalo vypíchnout pár podnětů typu obáváme se zátěže ze stavby, vidíte počet, že čárky, které zde jsou uvedeny, tak vlastně ukazují jakousi prioritu, tam, jakousi váhu toho podnětu mezi lidmi, co tu byli. Jestli mohu, no. Ta stavba jak asi dlouho by trvala? Zhruba. Zhruba, velmi zhruba, kolem 2 let. Počítá se cca rok na hrubou stavbu, demolici stávajícího objektu a hrubou stavbu a rok na vnitřní dispozice. Dobře. Co bych tady ještě tak uvedl? No, samozřejmě klasicky máme zmenšení oslunění v bytech v ulici Štichova. Dvojka Štichova je kde, prosím vás? To je na té východní straně. Východní strana, jo, tamhle, jasně. Rovněž ale méně slunce pro byty v tom domě ve Steinerově ulici. O tom jsem mluvil, to je vlastně ta strana severní. Čili tohle jsou teda připomínky, poznámky teďka za ty 2 dny? To je za ty 2 dny. Čili nově. A vy tu jste vlastně dneska a byli jste včera, 2 dny tady jste. A máte ty tabule připomínek. Máme ty tabule připomínek, tohle jsou ty vlastně jakoby teda negativní a tady můžeme ještě ukázat nějaké pozitivní teda. Jakoby v podstatě, co lidé na návrhu oceňují. Obecně bych to teda doprovodil tím komentářem, že mně přijde, že ta pozice se odehrává tady v tom, že se jedná o nějaký kompromis, jo? Že se jedná o návrh, který reflektuje ty připomínky, které tady zazněly před rokem a že to není tak strašný, jak by to být mohlo. A kdyby to bylo strašnější podle vás, jak by to mohlo vypadat? Byly tendence teda třeba i výš, jakoby, nebo většinou u nás na Jižáku se předimenzuje projekt, absolutně, bys třeba teďka nová bytový dům Galaxie na Háji, kde má být nějakých přes 500 bytů, ohromná kostka, a tam teda si myslíme, že vysloveně jako projektant zkouší vlastně, co lidé vydrží, lidé teda toho moc jako nevydrželi, přiznám se, takže už se zvedl
jako konkrétně odpor v této lokalitě. Nicméně tady toto řešení v podstatě, když vám budou třeba připomínkovat, tak kdyby třeba chtěli snížit patro, asi vám to nebude chtít, ale je to technicky nebo technologicky možné, že i tak by se vám to jakoby vyplatilo. No vy mluvíte, jako kdyby to byl můj projekt, ale to není můj projekt. Jasně. Jsme tady za společnost Ateliér pro veřejnou debatu, která zprostředkovává ten kontext. Ohledně motivací investora, proč nesnížit, nebo proč by to mělo být vyšší, se asi nemá smysl vyjadřovat, nebo z mý pozice rozhodně ne. Nicméně mám pocit, že přestavba objektu Uraka, to, s čím tady dneska přicházíme, to není první záměr, o kterém se lidi tady dozvěděli. A jeho vlastně stávající stav, podoba, ukazuje jakousi vůli investora reagovat na ty místní potřeby. Jo, ty návrhy, které zde byly historicky, tak si myslím, že byly kvalitativně pohodně horší, než jak je ten návrh. A máte informaci, že by na tu komisi pro strategické územní plánování, že by přišel jako osobně investor? Že tam už se jako ukáže, pošlou vás? My tam budeme prezentovat vlastně názor veřejnosti a pak tam budou zastoupení architekti, kteří budou na návrh představovat. Jestli bude přítomen investor, uvidíme. Nemůže říct. Co tam máte dál ještě? Jestli něco. Tohle to jsou teda připomínky vlastně takový, dejme tomu pozitivně ladění. Ale není to tak, že by lidé tleskali. No, je to zkrátka jenom to, co jim přijde na tom návrhu. Vlastně dobře vyřešený. Všichni úhel. Jo, že to umožňuje ten výhled do kraje lépe, nebo že kombinace nízkého objektu a věže. Střídma, to je hezké slovo. Jinak výška toho objektu, prosím pěkně, výška má být kolik? Koukal jsem, že to lícuje tady s tím barákem vedle. A kolik to je? Já výšku metrů mám sekru. Koukal jsem ještě, ale to... Do metrů bych se nepouštěl, protože to nevím přesně, ale ta podlažnost je celkově 11 pater. Dům ve Steinerově má 12. Hrubé podlažní plochy byste věděl? Jako metry krychový? Nejlépe. Nevěděl, pardon. Dobrý pohled. A jenom teda vám ještě se komentuju ty podněty, které máme tady v té dolní části. To jsou vlastně návrhy do budoucna. Co by návrhu pomohlo, aby byl lépe přijat od veřejnosti? To jsou zde návrhy na to například nestavět tu věž a rozdělit ji na dvě poloviny, ale to si myslím, že není technicky úplně možné. Jsou zde ale i zajímavé návrhy, například teda nespřístupňovat střechu, aby nebyla přístupná pro veřejnost. To jsme říkali, že už spíš asi ne, víte? No. Aby jsem pak nechodil třeba sebevrazy na meetingy? No, ale to má největší jakoby podporu, protože lidé nechtějí, aby ta střecha byla vlastně nástroj pro omezení jejich pocitu soukromí. Jsou zde ale návrhy například na to, aby zde byly nějaké služby speciální, aby zde byla kavárna, to máme i na jaře poměrně silně zastoupený, aby byly nějakým speciálním způsobem řešeno odhlučnění vjezdu do garáže, do podzemních garáží, osmu kolem. Uvidíme, co to... Vjezd bude teda tady zachován jaký původní, čili je počítáno s tímto vjezdem vlastně z západní strany směrem dolů po celý ten objekt. A platí to i pro ten bytový dům, co bude tam na severu, nebo bude mít svůj nějaký vjezd. Říkal jste podzemní garáže, čili tam bude jeden vjezd i vjezd zároveň, nebo zdůtřováným požární důvod, nebo takhle, jestli to bude průchozí nebo průjezdné, případně kam by to ústí. Ta Hlavatého je celkem tady frekventovaná, kur tady nahoře máme Alzu, je tady Lidl a teda prostě jenom ptám, jestli teda je finální řešení tady tohle z toho ohyb těch, relativně klidová zona relativně teda, kde se bude jezdit teda po ten objekt, který tudy a to vlastně s tenou trasou vlastně i zpátky, tak jestli byste mohli... Jestli jsem říkal o vjezdu ze zhora, z ulice Steinerova, tak to byl průchod pro pěší. Průchod pro pěší, aha, jasně. Jo, to o čem přístup pro auta je... Výhradně tady zvolí. Odtud tady zvolí. Pozitivní, povědělo cení. Vlastně budu mít celé politické. Tady jsou nápady do budoucna, co navrhují, tak se tady mohou být.
já vám poděkuju. Já myslím, že to bylo obšírné. Diváci si udělají vlastní názor určitě. Sledujte dynamické části, sledujte i tento projekt. A jak říkal pan Jindřich, komise pro strategické a územní plánování Prahy 11 bude toto projednávat, říkal jste, v červnu? V červnu. Čili bude živý stream určitě, takže sledujte. A my vám tento odkaz včas zpublikujeme. Pane Jindřichu, já vám poděkuju, přát vám štěstí, ani neštěstí nebudu, to necháme na místních. Projekt se nějakým způsobem vyvine určitě. Děkuji za vaše odpovědi, bez zesporu. Děkuji za účast. Taky díky, na stranu, děkuji moc. Tak je půl osmé, balíme stánek, podpisů nemáme tolik jako před Galaxií v pondělí, kde to teda odsypalo hodně. Nicméně, kdo přišel, tak byl zvědav, líbilo se mu to i nelíbilo. Podle prezentace uvnitř samozřejmě potom vycházeli v různém rozpoložení, buď to přímo ke stánku s peticí a podepisovali, anebo zamyšlení odcházeli domů s taškou plnou nákupu užít si dnešního večera. HPP 11 nadále bude sledovat záměry výstavby, které jsou projednávány po Jižním městě, a bude vás o dění na Jižáku informovat. Sledujte náš Facebook a sledujte práci vašich zastupitelů, co dělají. Mějte se hezky. Na stranu.